Dobrý podvečer, vážení posluchači. Dnešním hostem Studia Beta Svobodného rádia je pan Jaroslav Bašta. Všechny jeho bývalé funkce už jmenovat nemusím, protože to všechno jistě všichni znáte. Takže pane Bašto, já vás tady u nás vítám a jsem hrozně rád, že jste přijel. Dobrý večer. Nebudeme chodit okolo horký kaše. Nedávno jste napsal článek, který mě zaujal. V tom článku jste psal o tom, že nás psychologicky připravují na válku s Ruskem. A mě by zajímalo, a naše posluchače určitě také, jak jste to myslel a z čeho jste vycházel, z jaké doktríny nebo z jakých premisí? Vycházel jsem především z toho, jakým způsobem se připomínal 21. srpen 1968, když to shrnu, tak se příliš nemluvilo o tom, že to byl Sovětský svaz, že těch států, které sem vpadly, nebo těch armád, které sem vpadly, bylo 5, že to bylo nejenom Sovětský svaz, ale také Německo, Bulharsko, Polsko, Maďarsko. Tedy i Německo, konkrétně tehdy NDR. Tenkrát NDR, že jo. A kdy oni to popírají jako občas, že nic takového nebylo, nicméně jako je dokázáno, že se tu objevily nějakou chvíli i ty jejich tanky. A hlavně jako tam byla taková zkratka, že vlastně to bylo Rusko. A mělo to ráz té kampaně, která byla typická spíš pro ty doby minulé, že já jsem si z toho dělal legraci, kdy jsem teda říkal, že prostě mě ten 21. srpen připomínal ten starý vtip z totality, kdy tedy je pán a říká, tak si pustím rádio, tam Lenin. Pustím televizi, Lenin. Otevřu noviny, Lenin. Mám před sebou konzervu a bojím se jí otevřít. A přesně jako tímhletím kampaňovitým způsobem pracovali sdělovací prostředky. Všimněte si, jak nás jako měsíc předtím, den pod ní vysvětlovali, jak se schylovalo k tomu 21. srpnu, co všechno bylo, připomínali všechny ty mrtvé, které tam byly, a teď dopočítali ty, kteří byli zabiti při dopravních nehodách za dalších 21 let, že jo, a tak dál. A prostě celé to bylo taková ta akce k tomu, aby si teda všichni vzpomněli, jak nás okupovali, a ne Sověti, ale Rusové. Rusové, ano. Že jo? A takhle, takže prostě jako z hlediska psychologické války to bylo naprosto jednoznačné, prostě nás připravovali na to, že máme nepřítele, ten nepřítel je na východě a musíme být připraveni se s ním nějakým způsobem utkat. A důvod proč, tak ten je mimo jiné tedy starý těch 50 let. To znamená, že v podstatě ano, oni tam tvrdili, že Rusko je říše zla a že nás před 50 lety okupovali, a já jsem si vzpomněl na Švejka. Zabili jste nám strýčka, tak tady máte přesdržku. No já jenom, protože tadyhle v tom případě je třeba ještě vysvětlit, proč mám tenhle postoj. No, protože jsem před těmi 50 lety protestoval nejenom proti vstupu vojsk, ale taky proti sovětské okupaci. A to tak, že jsem za to nakonec dostal 2,5 roku za podvracení republiky. Takže jako já nejsem přítel těch starých pořádků. Já jenom prostě se snažím vidět ty záležitosti objektivně
A prostě, když se demonstrovalo před ruskou ambasádou, tak v rámci historické spravedlnosti by se mělo protestovat před polskou, maďarskou, německou, před gruzínskou, ukrajinskou a kazašskou, ano, a já nevím, ano, ano. Já nevím prostě, kolik máme bylo těch nástupnických států, protože jako to tenkrát všichni byli součástí Sovětského svazu. A nebo se prostě mělo říct, ano, byl to Sovětský svaz. Je pravda, že Ruská federace je právní nástupce Sovětského svazu, ale jako ne v tom, že by byla právním nástupcem invaze z roku 1968. Víte, ono je důležité si tyhle ty termíny připomínat, tyhle ty data. Já jsem nedávno viděl, a to je moje další otázka, co tomu říkáte, viděl anketu se študáky, se středoškoláky, kde se jich ten redaktor ptal, co jim říká rok 1918, 1938, 1948, 1968. A pak se jich ptal, co jim říká rok 1989. Tak kromě jedné dívčiny, která věděla o 1968, teda o té 21. srpnu, tak ti ostatní znali akorát 89, protože o tom se učí. Ano. Jo, to byl Havel, ano, to byl Havel. Ale to, co se stalo v 1918 a další roky, o tom ti mladí nic nevědí, protože se to neučí. Ptám se, pane Bašto, proč se u nás neučí české dějiny tak, jako jsme na to byli zvyklí my z našeho školního věku? No, já bych neřekl, že se u nás neučí české dějiny. Já to zase, jak si povídám se spoustou lidí, tak jsem si povídal s jedním profesorem dějepisu v střední škole, který mi líčil, jak jim 2 hodiny vykládal o vzniku Československa v roce 1918, co tomu všechno předcházelo, a měl takový pocit, že ten jeho výklad byl důkladný. A pak mladým slečnám a pánům položil otázku k tomu roku 18, a kdo byli mužové Října? A dozvěděl se, že Václav Havel. Takže jako ten problém není v té škole. Takhle je. Já tady mám několik, kromě cizí, třeba tady bude středoškolská profesorka, a měl jsem tady i na Skypeu se ozval, nebo na telefonu, učitelka se základní školy, která říká, že oni mají opravdu strašně v těch osnovách, co každá škola se dělá sama, tak tam, co ona učí, takže mají strašně málo hodin u dějepisu, historie. Strašně málo hodin, že to musí prolítnout velice rychle, protože na to není čas. A druhá strana je, jestli ty mladí vůbec by chtěli dávat pozor. No, jestli se dokáží soustředit, že jo, a jako absorbovat do sebe mimo jiné ta data a události. No, já bych tady poněkud zlomyslně, když jsme u tohohle trendu, připomněl jednu málo známý historický fakt. Jestli pak víte, co se v českých školách za protektorátu Böhmen und Mähren vůbec neučilo? Tak v té době jsem nechodil do školy, když jsem nebyl na světě, a nevím, abych se přiznal, ale předpokládám, že se neučilo husitství. Ale neučil se vůbec český dějepis. Vůbec neučil český dějepis. Ano, české dějiny. Vůbec. Protože to je totiž nejkratší cesta k tomu, jak z národa udělat obyvatelstvo. Přesně tak. Bez paměti. Ano, historickou paměť zničit, ano, pak se z toho stane, vy jste to řekl, je velice krásně, obyvatelstvo, já k tomu říkám houf. No.
Další věc, která by mě jako zaujala, zanedlouho, dneska máme 6. září, zanedlouho 30. září bude výročí nejstrašnější, nebo začátku nejstrašnějšího období v historii českých, no takhle, když nepočítáme už pobělohorskou dobu, ta byla ještě horší možná, ale mám na mysli Mnichovskou smlouvu, Mnichovskou zradu. Myslíte si, pane Bašto, že se bude věnovat tomuto výročí stejná publicita jako tomu 68. No, je to také kulaté? Je to také kulaté výročí a jeho důsledky byly hrozné. Že jo? Nejenom, že jsme ztratili kus území, že se rozpadlo Československo a že v důsledku těch událostí, které byly, tak zahynulo téměř 350 tisíc občanů Československa. Ale já si myslím, že jako tak, jako se nepřipomíná 15. březen 1939, tak se samozřejmě nebude připomínat ani výročí Mnichovské zrady, pokud se k tomu neodhodlají jako alternativní. My k tomu budeme mít určitě pořád, připravuju ho. Média. A je to tak, jako se tiše přešlo to, ano. Že jako je tady 79. výročí vypuknutí druhé světové války. Jako když to srovnáte s tím, jak se připomínal srpen 68 a jak se nepřipomínala ta vlastně nejstrašnější válka v lidských dějinách, její počátek, tak je to takové zvláštní. Že jo. Na druhou stranu, já jsem ten pořad neviděl, protože se na televizi skoro nedívám. Nicméně jsem někde četl o tom, že byl někde nějaký pořad, myslím, že v České televizi dokonce, a ta reportérka nebo moderátorka prohlásila, že druhou světovou válku rozpoutalo společně Německo a Sovětský svaz, ona řekla Rusko, protože vpadli do Polska. Ano, a připomínal se samozřejmě pakt Molotov-Ribbentrop. Ano. Jenom se třeba nepřipomíná, že jako první v Evropě uzavřel pakt o neútočení a o spolupráci s Německem, uzavřelo Polsko ano. V roce 1934. A nějak se nepřipomíná, že stejný pakt, jako byl Molotov-Ribbentrop, tak podepsal právě v Mnichově Chamberlain s Hitlerem. Ano, přesně tak, Chamberlain. Smlouvu o neútočení, proto také se třeba z britské strany počátek druhé světové války odsunul, tuším, až na 4. září, nikoli 1., kdy došlo k tomu německému vpádu do Polska, ale až na 4. září, protože nejprve bylo třeba vypovědět smlouvu o neútočení mezi Británií a hitlerovským Německem. Víte, ona ta historie se prostě podává vždycky jenom tak, jak se to hodí. To je ten Orwell, který prostě říká, že kdo ovládá přítomnost, ovládá historie, a kdo ovládá historii, ten ovládá budoucnost. Ano, ano. A já bych připomněl ještě jeden citát. Ten citát padl při Norimberském procesu a pronesl ho Hermann Göring, který prohlásil, když dostal to slovo, že je známo, že historii vždy píše vítěz. Kdyby dopadla, prohlásil válka opačně, dnes bychom soudili my vás a historie by zněla úplně jinak. A je to pravda, protože vždycky si ten vítěz tu historii, aspoň zkušenost taková je, ohýbá podle sebe. Samozřejmě ono je to od
nejstarších dob, jako už někdy poprvé to začalo někdy před 5000 lety, že jo, pak z těch mladších období je to docela hezké, protože pak nacházíte zprávy o bitvách, ve kterých se potkali dvě tehdejší velmoci a obě tvrdí, že v té bitvě vyhráli. Ano. A to za prvé a za druhý, každá z těch velmocí tvrdila, že měla malé ztráty nebo menší ztráty než ve skutečnosti a ten protivník větší a to tvrdili obě strany. Takže další taková věc, teďka by mělo být, já si nejsem jistý, kdy by mělo vypuknout to velké cvičení, mám takový dojem 13-14 nějak září na Dálném východě, je to cvičení ruských, čínských a mongolských vojsk, ohromné, je to snad největší cvičení za 45 nebo 50 let a tím, že tam to cvičení, obrané cvičení uspořádali, tak to natolik rozšířilo pány z Pentagonu a z Evropské unie, že tvrdí, že Rusko se chystá napadnout Evropu. Konkrétně to prohlásil nedávno generál Pavel, který prohlásil, že největším nebezpečím pro Evropu není islám, ale Rusko. Myslíte si, vy jste tam žil, byl jste tam velvyslanec, že Rusko má nějaké expanzivní snahy, útočné snahy. Podle Martina Kollera na to ani nemají tolik vojáků, ani prostředků. Tak co si myslíte? To je jeden z takových těch moderních mýtů, že jo, že Rusko se chystá na expanzi. Ona to není pravda. Rusko je slabé. Ano. Ale vytváří docela situaci, která může být potenciálně velmi nebezpečná a upozorňují na to sami Rusové. Protože ruský rozpočet na obranu představuje 10% obranného rozpočtu Spojených států. Větší rozpočet, vojenský rozpočet než Ruská federace má taky Čína. A dá se předpokládat dneska, že i Saúdská Arábie. Blíží se v tom finančním vyjádření, a to ještě předtím, než by dosáhli těch 4% HDP, které od nich požaduje Donald Trump i Němci. To je na jedné straně. Na druhé straně prostě Ruská federace, její doktrína je obrana, která je postavená na odstrašení. Tím, že jako vyvíjeli nové rakety, nové zbraně, ale nikoliv, že by navyšovali počet armády, protože jako když musíte nějakou zemi dobít, nebo chcete nějakou zemi dobít, tak musíte mít dostatek vojáků, kteří by ji okupovali. Ano, to je právě to, co Rusko nemá, že? Tak. A to je, jako dneska celé pozemní síly Ruské federace jsou stejně velké, jako byl sovětský kontingent v roce 1988 jenom ve východním Německu. Jo, navíc teda, jestliže někdo vydává desetinu, nebo když sečtu celé NATO, tak jednu čtrnáctinu nákladů na obranu a zároveň pro všechny, kteří na to vydávají 14x víc, představuje hrozbu, tak tam prostě něco nesedí. Ano. Buď jako Rusové umí zázraky, anebo ta propaganda je špatně postavená. Ano, ale ona se provokuje, to Rusko neustále. Podívejte se, kauza Skripal, nebo Skripalovi. Teď zase paní Theresa May přišla s tím, že
už identifikovali dva ruské agenty GRU, kteří měli tam se pohybovat a tak dále. A přitom se vůbec nebere v potaz ani to, že nechtějí od teda ruské straně dát otisky prstů, dát nějaké identikity a tak dále. Zkrátka oni, mně to připadá, že si to vymýšlejí. Jak na to koukáte vy, pane Bašta? Jako v tomto případě nevím, je to výsledek šetření Scotland Yardu, jestli jsem pochopil. Všiml jsem si také toho, že říkají, že vědí, že toto jsou falešná jména a že vědí snad i ta opravdová, ale nemají proto dostatek důkazů, aby je mohli publikovat, zveřejnit. Takže jako já bych tady v tom případě přeci jenom počkal. Ale na druhou stranu zůstává tu evidentní jedna věc, že jo, ledva k tomu došlo, všem bylo jasný, kdo to byl, a teprve po pěti, skoro šesti, po pěti měsících, šesti měsících, po půl roce přichází s nějakými důkazy. Ale to nejsou důkazy, tam jsou nějaké záběry, že o tom vůbec může být kdokoliv. Tak jako prostě jako možná, že to bude zajímavé až úplně na konci, až teda bude známo úplně všechno a bude známo i to, kdo to byl z té ruské strany a byl-li to někdo z té ruské strany, protože občas se může stát, jako tomu bývalo i v minulosti, že prostě věci, které se v té první fázi hodí na to, že je to, že to byla ruská záležitost, tak se pak ukážou trochu jinak. Teď připomínám ty dva zastřelené reportéry ve Středoafrické republice, u kterých se pak zjistilo, že tam neposlali Rusové, ale Chodorkovský. Ano. Jasně, toto je... Pane Bašto, a předtím byly stejné historky s Berezovským. Za prvé s Berezovským, za druhé vzpomeňme si na let MH17, kde osoučili okamžitě z toho, že to a ještě střelili. Letadlo nedopadlo na zem a už byl znám vinník. A čtyři roky se šetří a oficiální výstup nemáme. Já jsem někdy četl právě, že se to tady nezveřejňuje právě proto, že už to vydali Holanděni, to oficiální, a že se to nehodí současnému establishmentu do krámu, takže to prý schválně nedává se mainstreamu. No, nevím, ale nevím, jestli to pravda je nebo ne, já jsem to někde četl. Ale co je zajímavé, Rusové žádali, když byli osočeni, aby jim tam povolili zaprvé nahlédnout do těch zjištěných faktů, a za druhé, aby tam mohli přelétnout experti na to ruští, na to vyšetřování. No a to nizozemská strana zakázala, takže i to je v podstatě podivné. Proč by tam, teda když by to bylo tak jasné, proč by tam ty ruské experti neposlali? No, tady nepustili. Jako není, jako ty čtyři roky mluví za všechno. Že jo? Čtyři roky vyšetřování. To znamená, že to vyšetřování muselo narazit na něco, co se do toho obrazu buď nehodí vůbec, anebo ne zcela. A možná, že by to jako tam je z hlediska zavinění zatím jeden jediný viník, a to je Ukrajina, která prostě neměla to letadlo nad oblast, ve které se válčilo pustit. Přesně tak. A navíc záhadně jim vypadly pojistky na všech radarech, takže tam není ani záznam z těch radarů, kudy to letadlo letělo. Jsou to takové podivnosti. Vraťme se, pane Bašto, teďka ještě k tomu 68. roku. Co říkáte na vyjádření Vojtěcha Filipa, který tvrdil a dostal za to... Aha, takže tady nám píšou, že to dneska opravdu zlobí, nevím, čím to je, tady nám to spadlo, to je pravda, zase se to nahodilo, tak snad to bude lepší.
kteří říkal, že v podstatě se osočují za 68. rok Rusové, ale že to nebyli Rusové, ale Ukrajinci, že v podstatě v tom ústředním výboru komunistické strany Sovětského svazu tehdy byli jenom dva Rusové, kteří hlasovali proti vpádu. Jeden se zdržel a jeden hlasoval proti. A byli tam Ukrajinci, protože Brežněv byl taky Ukrajinec, jo. Tak co říkáte na toto? A oni ho tady strašlivým způsobem ho tady znectili, pana Filipa. Tak co říkáte na tento fakt? Ale tak především jako to poukazuje na to, o čem jsem mluvil už na začátku. Byl to Sovětský svaz, nikoli Ruská federace. Ano, ano. A jako tam, no to je prostě stejné, jako když budeme, jako když se vezme třeba Stalin, že jo, a jako byl Gruzín. Gruzínec, jasný. A tak dál, a že tak, jo, ano, takže, ano. Ale bylo to v rámci Sovětského svazu. Já navíc jako to se tahlo až do těch Gorbačovových časů. Oni si prostě zakládali na tom, že vytváří nového sovětského člověka. Takže to, že hlasoval někdo v tom výboru, tak tam nehlasoval jako Ukrajinec. Nejistě, ano. To hlasoval jako Sovět. Ano. A stejně tak někdo nehlasoval jako Rus. Že? Přesně tak. Byl to Sovětský svaz, bylo to svinstvo, neměli jsme rádi. Nicméně lze srovnávat Brežněvovský Sovětský svaz s Putinovou Ruskou federací v současné době? Vždyť má tam kapitalismus, má tam demokracii. Ale takže samozřejmě, že prostě tohle zkratkovité srovnání je nesmysl. To je jako já občas v žertu tvrdím, že tomu Brežněvovskému Sovětskému svazu se v některých aspektech víc podobá Evropská unie, ano, než současná Ruská federace. Protože jako kapitalismus, který je v Rusku, tak je daleko tvrdší než u nás a než kdekoliv v Evropské unii. Ano. A tak bychom mohli. Komunisti jsou v opozici. Ano. Tady na rozdíl od nás. Ano, na rozdíl od nás, ano. A byli vždycky v opozici. Od samého ano. začátku, od ano. Jelcina. Ano. Že, ano. Když nastupoval Putin, tak jako Putin byl v podstatě první antikomunista v čele ruské vlády. To se taky jako málo zdůrazňuje, zatímco všichni před ním byli v sovětské nomenklatuře Gorbačov, Jelcin, když to takhle Andropov vezmeme. No to nebudu brát tak, Sovětský svaz, budu brát Ruskou federaci jako samostatný stát a v podstatě za Putina začala teprve ta desovětizace Ruské federace. To je taky jedna z věcí, kterou tady nikdo neříká. Je tam samozřejmě režim, který se nedá a nemůže nazývat liberální demokracii, ale zároveň se nedá tak úplně říct, že je to režim, který by neměl demokratické prvky, jako třeba demokratické volby. Aha. Naopak, já teď jsem se bavil s lidmi, kteří tam byli na dovolené a ptal jsem se jich, jak se tam žije a potvrdil mi to jak Ivan Kratochvíl, tak Martin Koller, že v podstatě tam jsou ty podmínky k životu v tom Rusku dneska srovnatelné s těmi našimi. Tak jako tam samozřejmě platí jedna věc, jak kde, protože je to obrovská země, největší rozlohou na světě, je velmi jako klimaticky zeměpisně a já nevím, jak dál. Je tam jenom 6 časových pásem.
No to jich je o něco víc. Víc ještě? No jistě, 10. 10? 10. Tak vidíte, no. Já jsem někde četl 6, tak to se to spletlo. No. A hlavně, jako máte naprostý rozdíl mezi to, co my neznáme, rozdíl mezi městem a venkovem, mezi periferií a centry a tak dál. Ale na druhou stranu je prostě jako z tohohle pohledu třeba se na to Rusko dívat podobně jako na Čínu nebo na další, prostě jak v případě Ruska rozloha, v případě Číny počet obyvatel v podstatě vylučuje, aby tam existoval politický systém, který by odpovídal našemu evropskému pohledu na demokracii. Jestli jsou tam nějaké rozdíly teda? Jako musí být z principu, musí být autoritativnější. Jo, protože jako pak máte okamžitě, pokud, což se ukázalo právě za toho Jelcina, pak má samozřejmě takhle velký státní útvar tendenci se rozpadat. Ano, já jsem četl, když ještě jsme u toho Ruska, knihu Geopolitika Ruska od našeho společného známého Oskara Krejčího, politologa, profesora, který tam uvádí jednu zajímavou věc té knize. Když se jednalo za Gorbačova o rozpadu Sovětského svazu, tak byly ve všech státech vypsány referenda a ani v jednom státu bývalého Sovětského svazu, to uvádí Oskar Krejčí, to referendum nedopadlo pro odtržení se od toho svazu. A přesto to ty státníci tam udělali. A ty státy proti vůli těch lidí odtrhli. Jak se díváte na tento fakt, který tam takovýhle nastal? No, jako hlasovalo se tady o tom, jestli se rozdělí Československo. Nehlasovalo, ale tam no, se hlasovalo. To stejné, dobře, ale stejně to dopadlo tím odtržením. Podle těch to je prostě jako bývají historické situace, ve kterých rozhodují politické elity, nikoliv lidé. Další otázka, která by mě zajímala váš názor, tak je otázka Krymu, protože neustále tady někteří členové kyjevské vlády pokřikují, že si musí Ukrajina vzít Krym zpátky pod své křídla, když tam právě to referendum dopadlo pro začlenění do Ruské federace. A tady na západě neustále, tedy ne, náš mainstream a dále na západ od nás, neustále vykřikují, včetně našich všech mainstreamových médií, že šlo o anexi Krymu. Vidíte tam nějakou anexi, co brání Krymu Ruskou federaci? A tak samozřejmě jako z té situace, která tam byla, kdy došlo k převratu v Kyjevě, bylo bezvládí jistý moment, tak byly použity ozbrojené síly Ruské federace k tomu, aby ten Krym zajistili. Na druhou stranu, a na to upozornil Jaromír Novotný, dokonce to zaznělo i v České televizi, Krym byl autonomní republika, ano, která měla možnost se osamostatnit. Tam je navíc ještě málo připomíná jedna historická epizoda z roku 1992, to znamená krátce po rozpadu Sovětského svazu, vzniku samostatné Ukrajiny, tak na Krymu proběhlo referendum, které tam proběhly dvě referenda, to jedno udělalo z Krymu tu autonomní republiku a to druhé pak, to už nebylo referendum, pardon, ale tam se pak hlasovalo o tom,
že by se připojili k Ruské federaci. A zamítla to státní duma. Ruská. Ruská. Jo, takže prostě ona ta historie a ty věci, které se týkají Krymu, jsou trochu složitější. V žádném případě ale prostě nejde o to, že by byla odtržena část Ukrajiny, která by proto vlastně ve své ústavě a dokonce i v ukrajinské ústavě neměla oporu, ne? Danou tuto možnost. Ano, ano. Takže takhle toto v zájmu teda historické spravedlnosti je na to třeba poukazovat. Možná, že tam ty referenda měly být dvě, první, aby to splnilo náležitosti jednoho samostatnosti, druhého připojení. Ano, ano. A oni to vzali jako nejedno referendum, jestli chtějí. Vraťme se, pane Bašto, teďka k nám do České republiky. 1. září se vydal prezident Miloš Zeman do jedné školy na Praze 6 a přivítali ho tam maminky těch prvňáčků, pro mě to naprosto nepochopitelné, které měly nějaké papírové červené trenky připnuté na těch svetřících nebo bluzkách nebo někde na tom oblečení. Ano. Což ať si tam dávají, co chtějí, to je jejich právo. Ale jedna z těch maminek se na prezidenta republiky, České republiky, obořila slovy fuj, táhni odtud. Ano. Pane Bašto, co tomu říkáte? Já si nedokážu představit, že i odpůrci prezidenta Masaryka a měných nemálo, že by mu něco podobného vmetli takovou tu sprostotu do tváře, nebo Edvardu Benešovi. Za dob socialismu tady bylo paragraf hanobení hlavy státu, ten potom vypadl. Ale co tomu říkáte, takovému jednání maminky prvňáčka, který jde poprvně do školy, je to pro ně, pro toho prvňáčka ohromně velká událost a on to bude mít už doživotně spojený právě s tímto extempore. A spousta jeho spolužáků a dalších lidí, kteří to viděli, taky. No, tady jako se o té dámě, která to udělala, asi nějak jako slušně hovořit nedá. Nevím, kdo to byl. Já jsem jako už jenom ten fakt, že teda někdo jde do školy s dětmi, aby vyjadřoval své politické názory. Přesně, do první třídy, do první, září, do první třídy, školy, no. To je nějak jako proti všem zásadám, které jsou zaběhané v civilizovaných zemích. Takže můj první závěr je, že ti, kteří přišli s těma trenýrkama, tak jsou necivilizovaní. Patří někam jinam, ne do střední Evropy. A ne do tohodle, do demokracie. Jako, mohli by tam chodit s nějakým jiným odznakem, kterým by tedy demonstrovali svoji příslušnost k něčemu. To je první věc. Druhá věc je, že prostě oni dali zcela jasně najevo, že pro ně volby, jejich výsledky a demokracie jako taková neplatí, protože to není bylo po jejich. My máme, prostě teď je to, teď žijeme v takové té době, že když někdo něco chce, tak to dostane. Nebo si myslí, že to musí dostat. A když to nedostane, tak strašně řve a řve tak dlouho, dokud jako, pak to může dopadnout jenom tak, že buď ty ostatní uřve, nebo dostane přes ta ústa, kterými řve. A každý takovýhle krok, který se dělá, tak samozřejmě vytváří hluboký příkop mezi lidmi různých politických názorů. A devalvuje českou státnost a devalvuje demokracii jako takovou. Ano. A já jsem si jako z toho, když jsem tam viděl ty
trenky, tak jsem to komentoval na Facebooku, tak jsem prostě tam napsal, že co na srdci, to na klopě a na jazyku. A chudáci děti. Chudáci děti, přesně tak, chudáci děti. Co by mě ještě zajímalo, co myslíte si, že kdyby byl býval, vyhrál pan Drahoš v tom druhém kole, že by tam byly podobné protesty? Víte, já mám takový dojem, že ti voliči Miloše Zemana v případě jeho neúspěchu ve druhém kole, takže by uznali, aspoň se tak domnívám, uznali tu porážku, sice by říkali, že jsou nespokojeni a tak dále, ale takovéto excesy, které se tady už 5 let proti prezidentu Zemanovi organizují, zaplatí se, tak to snad nemá v Evropě obdoby. Ale má to v Evropě obdoby. Jako to je princip Majdanu, že jo. Nemluvím, prostě, východ, to je divoký východ. Myslím, ale no tak jako, já jsem říkal, že ty lidi, kteří tohle dělají, nepatří do střední Evropy. Prostě, ano, správně, jo, ano. Prostě oni jsou, jako oni se tváří, že jsou demokrati, ale prostě demokrati nejsou, oni patří někam jinam, do jiné doby, do jiných končin. Já nevím, jako takhle by... Ještě tady prostě, ale nakonec konců jsme to viděli, prostě jsou prezidentské volby a poskakuje tam paní, která má napsáno hanlivá slova. Ano, a ještě s gramatickou chybou. Ještě s gramatickou chybou. Ano, přesně tak. Měla tam napsáno hamba. Hamba s no. M. Jo, takže to vypovídalo o té paní všechno. Zeptám se vás, pane Bašto, ještě na jednu věc. Blíží se komunální a část senátních voleb a už se opět rozjela ohromná dehonestační kampaň proti všem, kdo uvolili se kandidovat za SPD nejenom do senátu, tam to je vidět více, ale i v těch komunálech, v komunálních volbách. Nikdy jsem přitom nezažil zatím, že by se takhle, uvedu jednotlivý příklad, jsou kandidáti, kteří přijali kandidaturu za SPD, vzpomínám na Ivana Davida. Ano. A předtím se Ivan David byl ministr zdravotnictví, byl člen vlády, váš kolega, a nikdy proti němu nebyli, tak samozřejmě proti politikům jsou vždycky výpady novinářské, ale ne takové, jako teď, co se uvolil kandidovat za SPD. Víte důvod, proč to tak je? Teď Ivan David byl vždycky slušný člověk, neudělal vůbec nic, čím by se nějak zpronevěřil morálce, politické práci, tak proč se do něj teď tak vošklivě trefujou? Je to stejný důvod, jakým se trefují do Miloše Zemana. On prostě kandiduje za někoho, kdo tomu mainstreamu nevyhovuje. Takže, a to není jenom Ivan David, to je Benjamin Kuras, to je Ladislav Jakl a další lidé. Ale oni, ti pánové, kteří je dehonestují, zapomínají na jednu věc, že negativní reklama je taky reklama a v tomto případě jim možná pomohou víc, než si dokáží představit. Takže to je první poznámka na tohle téma. Ta druhá poznámka tam je, že jako já jsem zjistil, že u nás pomalonku se právě kvůli těm médiím, kvůli tomu, že se některé věci, třeba rozhodování zastupitelů a tohodle potichu šetří, tak najednou zjistíte,
že na těch menších obcích se dostáváme do situace, která byla do listopadu 89. Je tam jenom jedna kandidátka. Ano, velice často. Přestala jakákoliv politická soutěž na té nižší úrovni, že jo. A stejně tak, jako teď jsem, když jsme k vám jeli autem, jak jsme poslouchali rádio a tam tuším, že NKÚ konstatoval, že z těch, že byly konkurzy asi na 1500 ředitelů škol, ano. A že v polovině z nich byl jenom jeden uchazeč. Ale taky konkurs by měl být zrušen. Takže jako tohle prostě jsou symptomy toho, že je něco velice špatně, že ta společnost je nemocná a že se prostě posouvá od té demokracie k nějakému typu diktatury. Ano. A ten typ té diktatury je diktován médií. Ano. Ano. Tou skandalizací, ano. Tím, je to tak? Že prostě jako nikdo si začne, prostě skoro všichni rozumní lidé se začínají říkat, no a mám já to zapotřebí, aby se do mě pak někdo navážel. Je to pravda. No. Je to, já to vidím i všude kolem sebe, že jsou tady strany, které jsou takzvaný in, tak, a jsou strany, které jsou out. A každá z těch stran, která má ve svém programu národovectví, tak je tím tou druhou stranou osočována, napadána. Ale to nemusí být národovectví, to stačí, když o sobě někdo řekne, že je vlastenec a je to přeloženo, je to extremist. Ano, ano, to jste řekl velice krásně, protože každý, kdo se prohlásí za vlastence, tak dostane nálepku rasista, xenofob, extremista, já nevím, co ještě. A z vlastenectví se dneska stalo de facto pro určitou část našich spoluobčanů sprosté slovo. Bohužel. No, a tam je navíc ještě, a to je na celé té záležitosti a na tom vývoji nejnebezpečnější, že ti, kteří jsou takhle podporováni médii, tak jsou v podstatě v menšině. A dokonce zanedbatelné menšině. Ano, ano. Tohle je situace, která může dozrát jenom v nějaký jako společenský převrat. A násilný společenský převrat. Tady je prostě třeba začít šlapat na brzdu, přestat jako vykopávat ten příkop mezi lidmi různých politických názorů. Přestat začít se chovat tak, jak bylo v kraji vždycky zvykem. Tady nikdy nevládly tolik extrémy, dokonce i když tu vládly extrémy, tak byla snaha to nějakým způsobem zahladit, dosáhnout nějakého kompromisu a podobně. Zatímco teď se dostáváme do situace, kdy kdo nejvíc řve, kdo si vymýšlí největší zlotřilosti a já nevím co, tak ten má, pro toho je největší slovo, že jo? To bylo krásně vidět, když pan prezident objížděl republiku, tak mu tam přišlo 500 lidí a 5 lidí tam přišlo s červenou kartou nebo s trenkama. Reportáž byla o těch 5, nikoliv o těch 500 a nikoliv o tom prezidentovi. No a to si snad myslí, že demokracie se buduje trenýrkama, červenejma. Ne, je to paradox doby, ta doba prostě, já mám takový pocit, že prostě kvalifikací dneska pro to, aby člověk byl slyšet, tak musí být magor. No, vypadá to tak. Co říkáte? A čím větší šílenost vymyslí, tak tím větší šanci má na to proniknout do médií. Proniknout do médií. Vemte si jenom, teď jsem četl nedávno, že
Pražskému hradu za to spálení těch trenírek, za to, za ten happening, takže mu hrozí milionová pokuta. Já jsem to, já bych se vám přiznal, nečetl celý jenom titulek. Protože... Ano, tam ta horní hranice té možné pokuty může být až ten milion. Protože spálili, to by se pak muselo, protože spálili něco, co nebyly uschlé rostlinné zbytky, to znamená listí, větve nebo aha, něco to znamená ten kouřový zákon. Já jsem zase četl, že i když za ně zaplatila hradní kancelář 1 korunu za ty trenky, tak že si nesmí dovolit ničit státní majetek a takovéhle věci. Ale co se vás chci zeptat, co říkáte tomu, co tomu všechno předcházelo, když ti anarchisti nebo ty recesisti z té skupiny Stohoven vlezli na tu sechu, ukradli tu prezidentskou standardu, tak tehdy to Pražský hrad, správa Pražského hradu a rozstříhali to, tak vyčíslila tu škodu na 80 tisíc korun. Ano. Máme v našem právním řádu, že když se zničí soukromý majetek v hodnotě vyšší jak 5 tisíc korun, jedná se o trestný čin. Pane Bašto, vysvětlete mi, jak je možné, že ti lidé u soudu první instance byli odsouzeni jenom na podmínku a nikde, a možná se mýlím, ale já jsem nikde nečetl, že by byli nuceni tu škodu těch 80 tisíc uhradit ze svého. Jak je to já možné? Já jsem tohle taky nesledoval, ale tady pak jako samozřejmě rozsudky podobného typu vyvolávají pochybnosti o nezávislosti soudů. Přesně tak. Ono nakonec oni dostali podmínku, protože se tam někdo odvolal a tak tyhle věci dostali podmínku. Ale na druhou stranu, když by člověk nějaký Pepek Vyskoč, abych nikoho tak kdyby způsobil škodu třeba na, jak jsem nedávno četl, nějaký řidič jel a naboural do nějakých značek a rozbil ještě nějakou závoru a škoda byla vyčíslená silničář asi na 25 tisíc a ten člověk byl souzen za způsobenou škodu větší hodnoty a hrozilo mu také vězení až 2 roky za to. Nejenom uhrát ty školy. A tady nic. No, podívejte se. To je právě o tom, jakým způsobem ty soudy rozhodují, protože tady máte o něco starší případ řidiče autobusu, pana Smetany, který namaloval na volební plakáty, ty kadýlka, bylo to vyčísleno jako škoda. Jasně, a nakonec si šel sednout. Ano, ano. Tak on si šel sednout, protože jeho manželka toho politika, tehdy to byl Ivan Langer, který tam měl ty kadýlka mimo jiné, tak ta jeho manželka byla ta soudkyně a ta ho odsoudila nejprve na nějaké hodně hodin veřejných prací. Ano. Protože tam vyčíslili škodu na cizím majetku asi vyšší jak 15 tisíc. A za to dostal tolik hodin veřejných či a on tam nenastoupil, tak si to šel odsedět. Tady byla škoda u té standardy 80 tisíc korun a nic. Takže, pane Bašto, co s tím naší, s tou naší justicí? Je nezávislá, je nestranná, anebo to je, jak se tady často píše, justiční mafie, která soudí podle toho, kdo, koho a za co soudí? Ano, tak tohle je záležitost, kterou si musí vyřídit v první řadě v rámci té justice. Je zapotřebí, aby tam existovaly účinnější kontrolní mechanismy, nějaké zpětné vazby, protože já mám pocit, že právě mezi soudci a právníky je spousta lidí, kteří tohle to chápou a jako časem nepochybně, tak jako ve všech zemích, k té nápravě dojde. Tam ale my jsme přijali tehdy zákon o neodvolatelnosti v podstatě soudů, soudců, o
tom, že ho o neomezeném mandátu, takže ten soudce má jedinou, teda ten, ta soudní komora má jedinou možnost jim dávat nějaké sankce, když ty soudci nepracují, ale nemyslíte si, že by už bylo na čase, aby se i soudci volili podobně jako politici jenom na určité období? No, tohle je přesně ten moment, o kterém jsem mluvil předtím, že prostě ten dosavadní systém selhává v všech ohledech. Takže většinou, když to takhle dopadne, dojde k takovéhle krizi, tak to pak končí nějakým zvratem, nápravou a prostě přesně většinou to pak jde v duchu všechno špatně zpátky na stromy a začít znova. Začít znova, to je špatné. Poslední otázka před přestávkou. V Německu, hned za hranicema, v bývalém Karl Marxstadtu, dneska je to Chemnitz, oni to... A předtím to bylo taky Chemnitz. Předtím to bylo Saská kamenice. Saská kamenice, ano, předtím to bylo Chemnitz. Nebo lépe řečeno, jako... To je město, ve kterém žijí lužičtí Srbové. Srbové, ano. Vy jako archeolog, historik to víte nejlíp. Ale tam zavraždil jeden migrant, muslim, zavraždil německého občana. Byly to tři jestli ano, se, ano. Jako byla to rvačka, ve které na té jedné straně, jak se ukazuje z těch zpráv, které jsou, byli tři lidé, kteří se oháněli noži. Ano, ano. A byli to migranti a bylo to na oslavách města. Ano. Takže prostě jako normálně by to byl klasický kriminální čin, kdyby tam nebylo několik momentů, z nichž jeden byl, že se snažili úřady utajit, kdo byl pachatel. Ano, snažili. A teď mi se jedná o jinou věc. Jsou tam opakované protesty, protože už toho mají ti lidé dost. Tam se v té západní Evropě, teď nemyslím o Německo, ale všude v západní Evropě, není jeden snad jeden den, aby nedošlo k útoku nožem těmi muslimy. Ale co se vás chci zeptat, co říkáte tomu, že nám chodili videa, co tam natočili a poslali nám i na Facebook, to posílali lidé. A naše mainstreamová média hovořila o tom, že jsou tam 9,5 tisícové demonstrace za přijímání migrantů, ale vůbec neřekla, jo, a že se několik tisíc lidí tam protestuje proti migraci, ale tam byly ty protimigrační demonstrace 20-30 tisícové a to ten mainstream už ztratil jakýkoliv náznak objektivity, on už na to rezignuje, když to bylo vidět, kolik tam bylo lidí. Co na to říkáte, tohle, že si tohle to dovoluje ten mainstream takhle lhát lidem? No, jako oni, ti němečtí demonstranti, když se tam náhodou objeví televize nebo někdo z těchto, tak na ně pokřikují Lügenpresse, že jo, živý tisk, ano, ano. A podobné. Jako z dlouhodobého hlediska si ti novináři podřezávají větev, na které sedí. A pak se budou divit, až to spadne. A na druhá ještě úplně poslední věc. Oni o nás, my říkáme fakta taková, jaká vidíme, jaká jsou, a jsme nazýváni mainstreamem, že jsme dezinformační média. Protože podle nich, těch mainstreamů, jsou všichni, kteří mají jiná čísla, jiná fakta, tak jsou dezinformátoři. Co říkáte na tento fakt, že oni takhle nálepkují každého, kdo se snaží, má jiný názor a snaží se říkat pravdu? No, je to z jejich strany tak trochu boj s větrnými mlýny. Protože
tyhle záležitosti mohly fungovat v době, kdy neexistoval internet. Internet, ano, přesně tak. Dneska to vidíme všichni. Pane Bašto, máme 20. hodinu, vážení posluchači. Teď, jak vidím, tady na monitoru se nám vysílání ustálilo. Zaplať pánu za to. Takže my si s panem Baštou teď dáme 4 hodinky přestávku. Vy můžete mezi tím psát SMSky a po 4 hodince muziky můžete volat na telefon tentokrát do studia Beta, tedy na 731 720 756 a klást panu Baštovi vyjádřit své názory. Takže my si teď jdeme trošku odpočinout a vy si poslechněte pár hezkých písniček. Tak máme po přestávce. Ještě jednou, pane Bašto, dobrý večer u nás tady ve studiu. Dobrý večer. A než dáme, vážení posluchači, prostor vám, tak zaprvé zopakují číslo 731 720 756, telefon už je zapnutý. A ještě mám jednu otázku na pana Baštu. A ta otázka směřuje samozřejmě k tomu, co tvrdí pan premiér Babiš a jak se chová. Pan premiér Babiš opakovaně tvrdí, že tady nechce přijímat migranty, ale jeho lidé z vlády přitom podepisují všechny deklarace a směrnice, které k tomu směřují. Jak byste vysvětlil chování pana premiéra Babiše? No tak je před volbama. Jako já si myslím, že jako teď od něj nemůžeme slyšet nic jiného, než to, co chtějí slyšet voliči. Voliči. No, největší tragédie je, že on něco jiného slibuje a něco jiného dělá. No, víte, jeden z takových těch sloganů, když si dělají občas politici sami ze sebe legraci, tak zní to, co my vám slíbíme, vám nikdo na světě nesplní. Nesplní, je to tak. Takže je to jasné. Je před volbami a navíc... Jako musíme počkat, až bude po těch volbách a pak se to samozřejmě bude vyvíjet také podle toho, jak ty volby dopadnou. Je sice pravda, že jestli jsem to dobře pochopil, tak hnutí ANO víceméně rezignovalo na obsazení Senátu, to se jeho předseda a majitel nechal slyšet, že Senát jim nikdy moc nešel, ale za to by chtěli získat zase radnici Praze, že jo? Ano. A takže, kterou měli doteďka a Pražáci si jistě dobře vzpomenou při dní voleb, jak ta Praha dneska funguje. A co řekla paní primátorka, že jsou Pražáci spovíkaní? Ano. To jako není třeba ani připomínat, to si zapamatovali moc dobře všichni. Tak. A podle toho, jak tedy dopadnou v těch komunálních volbách, tak pak se možná bude také vyvíjet to další, které se, co se týká politiky. Zajímavé je jistým způsobem, že pan premiér využil situace dlouhodobého bezvládí na ministerstvu zahraničních věcí a momentálně jako tak diktuje kurz české zahraniční politiky, což je, a zatím jako nevidím důvod ho kritizovat. S výjimkou toho, že tedy beru v úvahu, jak se chovají, že je před volbami. Před volbami. Jak vidíte, příští rok, teď jsou komunální volby, oni chtějí získat ty, a teď mu telefon, tak aby jsme vzali. Tak, dobrý večer. Dobrý večer, pane Vladimíre, tady u telefonu Budský Lehoš. Zdravím. Je posluchač a pana hosta, pana Baštu, přeji dobrý večer. Dobrý večer.
jak jste se bavili před přestávkou ohledně něco, co z justici, a jestli justice pracuje, tak vám můžu říct, že podle toho, jak to sleduju s různýma rozsudkama, osvobozujícíma, ano, musím veřejně prohlásit, že naše české soudnictví je opravdu zkorumpované a není prostě nezávislé, je závislé i na tom, kdo kolik dá. Nejsou paní Wagnerová, aby odvolával to, jak musela, že prohlásila, že máme tady justiční mafii, že to odvolá. Já to říkám na rovinu, v tomto případě měla paní Wagnerová pravdu. Benešová. Prosím? Že to neříkala paní Wagnerová, ale paní Benešová. Marie Benešová. Správně, já se omlouvám. Tak se omlouvám, ať něco napokazím. Tak, pane Vladimíre, už vám říkala paní Sonička, já jsem ji včera volal. Tak, pane Bucký, to se neřeší přes rádio tady, prosím vás. Jo, dobře, tak jo. Užijte teda, o co jde. Tak jo. Tak jo, mějte se. Naschle. To nebyla otázka, to byl jenom připomínka. Takže tady... Další takový podobný SMS-ka od našeho kamaráda Jendy Sopavy, který vás jenom chce pozdravit, že vás pozorně poslouchá, takže Jendo, SMS-ka došla. Máme tady další telefon. Stihte si prosím rádio. Už jsem učinil. Dobře jste učinil. Tak, dobrý večer, Petr Lust vás zdravím, pane Lufte. Našeho vzácného hosta, pana Baštu, vás taky, pane Kapale. Já bych chtěl trošku uhnout, ne doslova, ale trošku od tématu, a chtěl bych se zmínit o jedné oblasti tady u nás, která je velice významná a i pro ty věci jako dehonestace Ruska, konkrétně ruských sportovců, ale jedná se o sport v České republice. Jak víte, v poslední době tak jsou hrozný věci, které vyplývají na povrch, co se týče dění ve sportu. Jo, naše slavná Gabča Koukalová, která napsala svý memoáry, který vlastně odkrývají, co se tam hrozně dělo. Potom teďko ukončení kariéry paní Karolíny Erbanové, potom tady ty tanečky okolo Ester Ledecký, a ten sport, tam je něco hodně špatného. A já říkám pořád sport, on to v podstatě, a to je teď moje otázka. Myslíte si, pane Bašto, že tohle to, čemu se tady říká sport a na co cílí, řeknu to s despektem, tisíce, statisíce fanoušků a jsou odváděni od skutečných problémů, tak jestli to ještě je sport, není to náhodou tvrdý, ale ten nejtvrdší biznis a politika. A mimo jiné ještě taková věc, teďko paní Špotáková, klobou dolů před jinými výkony, tak získala další medaily, a to tak, že ruská sportovkyně několik let tomu nazad, jak by řekli Rusové, jak si při nějakých závodech se umístila buď první nebo druhá, ale dneska zpětně nechali vyhrabat nějaký vzorky a dokázalo se, že taky fetovala. Takže jí odebrali to a dali to Špotákovej. Takže to ukazuje ten sport v těchto směrech, je to politika tvrdá taky, takže myslíte si, že to opravdu je ještě ten klasický krásný sport, na který jsme si dívali, anebo je to víceméně už převažuje ten tvrdý biznis a politikaření. Takže kdybyste se k tomu mohli vyjádřit, to bych rád, končím a mějte se hezky, budu poslouchat. No vy jste v té otázce si v podstatě odpověděl, že je to daleko více než ten sport, nebo lépe řečeno, ten sport začíná být ovlivňován politikou a biznisem takovým způsobem, že je pak napováženou říkat, zda je to, co my jsme jako naše generace si pod tím termínem sport představovala. Je to... Dneska to má jako něco ze sportu, něco z biznisu, něco z politiky a především je to jedno velké show, že jo, které má
jak jste správně říkal, odvádět pozornost od běžných problémů. Já bych jenom dodal, že ta oštěpařka ruská se jmenovala Abakuková a bylo to na mistrovství světa, takže jí byla odebrána zlatá medaile a byla přištěná špáře Špotákové, takže už se vyrovnala železnému, protože má také 3 zlaté medaile. Ale já bych, pane Bašto, ještě vzpomenul na slova, myslím, že to je dvojnásobný nebo minimálně jednonásobný mistr světa v hokeji, hráč pražské Sparty Pavel Richter, který se už před lety vyjádřil, že sport přestal sledovat, protože už to není sport. No. Takže sportovec, který mistr světa a nedívá se na sport a raději chodí hrát s přáteli tenis jako amatér. Takže takhle. A tak jako ono na druhou stranu zase, proč by ten sport měl vypadat jinak než všechno ostatní? Přesně tak. Když je krize, tak je ve všem. Ano. Ten sport, někde je to víc vidět. Třeba v tom sportu. Za prvé, za druhé, ten jak já jsem četl dneska, nebo v posledních dnech sleduju ty informace, co se děje kolem Ester Ledecké. To je unikátní zjev, protože vyhrála zlatou olympijskou medaili jak ve sjezdu, tak ve sjezdových disciplínách, tak v těch, jak se tomu říká, snowboardu. Ano. A tam se v podstatě rozešla se svazem a jedná se jenom o peníze. A dokonce její otec, zpěvák a skladatel Janek Ledecký prohlásil, že není nikde přece psáno, že musí reprezentovat Českou republiku, že může klidně startovat za jinou zemi. Pane Bašto, jak vy se díváte na to, že máme spoustu sportovců, kteří mění národnosti a příslušnosti k různým státům jako ponožky? Tak je to ten biznis. Je to ten biznis, já bych to, mně se to přestalo taky líbit. Takže teď tady mám... To je jako vyměním prostě firmu, že jo? Ano, abych vydělával někde víc. Přesně tak. No. Je to, abych se vám přiznal, tak mě ten sport už taky přestal tak bavit. A to nejenom, ale i atletika, o které se říkalo, že to je královna sportu, tak už i tam se dějí všelijaké různé věci, jak vidíme. A ten útok na ruské sportovce je evidentní, protože jestliže dostala, a teď se vrátím k tenisu, jestliže dostala Maria Šarapovová, která je štíhlonká jak proutek a dostala dvouletý trest za doping, tak jak je možný, že mohla hrát Serena Williamsová, která vypadá jako kulturista. Že? A tam se nic neděje, jenom protože to je v té správné země. Asi. No. Co k tomu dodat? Že? Co k tomu dodávat? Další otázka. Dobrý den, kdy myslíte, že válka s Ruskem vypukne? Jadernou válku velmi pěkně zobrazují firmy The Threads a The Day After, tedy den poté z 80. let, ptá se Robert Skladna. No já doufám, že nevypukne, že to bude balancovat na hraně, ale dostáváme jako, na to bylo přesně to, na co poukazovali už i Rusové, že ty vztahy, ta nová studená válka je natolik vyhrocená, že přestává být vyloučeno, aby konflikt vypukl náhodou. Jo? Mm-hmm. Prostě během té staré studené války tam byly vypracovány mechanismy, které by přesně tomuhle měly zabránit. A ty teď jistým způsobem chybí. A chybí ještě dvě věci. První je důvěra jedné strany v druhou, která paradoxně dříve byla silnější. A chybí potom také strach z té války. Protože to, že nevypukla jaderná válka, bylo mimo jiné dáno tím, že dlouhou dobu rozhodovali politici, kteří válku zažili. Aha. Buď už přímo v bojovém nasazení
anebo alespoň jako ji prožívali, že jo, jako těžko se dalo předpokládat, že by jako lidé jako De Gaulle nebo John Fitzgerald Kennedy nebo konec konců i Chruščov a další spustili válku, protože oni věděli, co to je. A ta dnešní, ty dnešní politici a ta generace, hlavně ta mladá generace, která přichází, taky vidí tak trošku jako ty hry, které mají na počítači. A mají pocit, že mají neomezený počet životů. Takže tam bych viděl to nebezpečí toho. Ale zatím tedy doufám, že rozum převládne, ale nedá se vyloučit jako blbá náhoda, že jako při tom cvičení v Estonsku, kdy jim tedy uletěla raketa a z největší pravděpodobností směrem na Ruskou federaci. No a protože ji našli. Ještě ji nenašli, že jo. Ano. Takže je nejspíš za hranicí, na druhé straně hranice. A z takovýchhle náhod může vypuknout konflikt. Ano, já si pamatuju, že koncem 60. let byla chyba v počítačovém systému na ruské straně a dokonce ten jeden důstojník, který tomu zabránil, který to neuposlechl rozkazu, tak dostal nějaké vyznamenání, protože mu tam ukazovali ty radary a ty přístroje, že na Sovětský svaz tehdy letí spousta raket. A on měl za úkol, jako jeho povinnost byla, odpálit odvetný úder. A on tomu nevěřil, neodpálil ty rakety a pak se ukázalo, že to byla nějaká chyba v technice, chyba v tom radaru. A tak to je přesně ta nešťastná náhoda, která mohla rozpoutat druhou světovou válku. Třetí světovou válku. A to je jedna věc. A druhou věc, máte naprosto pravdu, například Nikita Chruščev sloužil jako politický komisař ve Stalingradu. Když byl boj o Stalingrad, tak on tam byl. Na to jsem viděl teďka, já dělám cyklus, druhou světovou válku, tak jsem tam viděl už doklady na to. Takže asi takhle, ale víte, Martin Koller, pane Bašto, tvrdí, že otázka nestojí, jestli bude nebo nebude třetí světová válka, ale kdy. Kdy, ano. Protože to se všechno připravuje k tomu, aby byla. Navíc, co říkáte tomu, že američtí váleční jestřábi v Pentagonu mají ty počítačové hry, ty simulace, a oni dokonce spočítali na těch programech, že při jaderné válce Spojených států NATO proti Ruské federaci a Číně, takže by i při odvetných jaderných úderech na území Spojených států přežilo 40% lidí. A to je pro ně velmi přijatelný výsledek. Takže není už jenom toto signál, že se té války přestali jakoby bát, když přežije 40% jejich obyvatel. Samozřejmě oni mají ty bunkry stovky metrů pod zemí, ty by to přežili, že? Dobře, otázka je, co jestli by přežili to období pak po ano, té válce. Přesně. Což je to, co oni nedomysleli. Asi tak. Takže každopádně se budeme snažit, teda snažit, my se o to snažíme, aby nebyla válka a budeme doufat, že žádní ti šílenci si to nevymyslí. Notabene, víte, který, jenom taková perlička, pro mě osobně, který byl nejvíc protiválečný film, který jsem kdy viděl, a to byl první film s Charltonem Hestonem, Planeta opic, ono. Samotný závěr, když oni tam nevěděli, kde jsou, že? On tam si našel tu domorodku, která neuměla mluvit, a najednou viděl na břehu moře, jak tam trnová koruna, zvednutá ruka, socha svobody. A on říkal, tak se vám to přeci povedlo, vy šílenci. Jo, no. Takže to byl pro mě tak silný zážitek, že jsem říkal, ano, budeme muset dělat všechno pro to, aby se jim to nepovedlo. No, ale prostě naše generace byla odchovaná na celém světě.
právě podobnými filmy, ano, a podobnými vzpomínkami. Zatímco teď se nikdo nenamáhá, aby těm mladým vysvětlil, co to znamená. Víte, já když jsem mi byli 2 roky, v 50. letech, tak jsem jel s otcem do Prahy za mojí babičkou a jeli jsme tou tramvají a tam byl zbouraný barák a zřícený. A teprve se jim začalo dělat. A já jsem říkal, jak to, že spadl ten barák, a táta říkal, že jsem spadla bomba. Protože to se teprve dodělávaly ty následky toho bombardování Prahy. Takže to jsme, já jsem to jako dítě viděl na vlastní oči, ještě ty vybombardované domy, ty Praze. Tak možná i proto jsme tak protiválečně naladění, jak jste říkal správně, ty mladí si myslí, že to jsou počítačové hry, ale ono to tak není. Takže. No tak jako heslem naší generace, která se, to heslo se objevilo i před těma 50 lety v tom 21. srpna a po něm, tak bylo válka je vůl. Ano, válka je vůl, ano, přesně tak. Mám tady další dotaz na vás, pane Bašto. Zdravím do studia pana Baštu. Proč lidé ještě nepoznali, nerozpoznali lži a manipulace České televize a mainstreamových médií? Díky, Michal z Brna a pan Bašta jako vždy výborný. Tak, děkuju za ocenění, ale já jako na rozdíl od vás si nemyslím, že to lidi nepoznali. Ono je to, ta odpověď musí znít tak jako vždycky jak kdo. Že jo? A já bych řekl, že těch lidí, kteří začínají rozeznávat manipulace a lži, přibývá. A to je důvod, proč zase z té druhé strany vypuká taková šílená hysterie a využívají každé příležitosti, aby tedy demonstrovali své názory, ať už je to pískání na pietním aktu nebo vyjadřování politických názorů před dětma v první třídě. Že jo. Já se přiznám, že já prostě mám vůči tomu, když někdo spojuje politiku s dětma a se školou, tak jako speciální odpor kvůli tomu, že jsem byl krátce po tom hrozném teroristickém činu v Beslanu, který se odehrál taky na zahájení školního roku. Ano. Ono prostě demonstrovat své politické názory se naštěstí dá teda i míru milovně tím, že se vyvěsí nějaký ty trenky na klopu, ale jako ta logika může vést taky k tomu, že nakonec se začnou ty děti zabíjet. Ano, tam jich padlo hodně, tam zemřelo hodně těch dětí ve Slonu. To bylo strašné. Jinak zdravím pana Michala z Brna a jenom krátký vzkaz, balíček došel. Takže já napíšu ještě potom. Tak máme tady další SMSku. Dobrý večer, zdravím pana Baštu a k tomu sportu. Nové dresy hokejistů vypadají jak reklama na Český svaz chovatelů odboru drůbeže. Je Janas Odlové, tak co tomu říkáte? No, je to... Já si myslím, že v tomto případě tady lidé mohou porovnávat přínosnost různých sportovních svazů a bafuňářů, že jo, protože na jedné straně odchází sportovci, na které jsme, kteří nám udělali radost při poslední olympiádě, a na druhé straně jsou tu ti, kteří se na jejich slávě a tomhle přiživují a vymýšlí si takovéhle věci. Já jako když jsem viděl ten návrh toho dresu, tak ono to není jenom, tam je ještě nejhorší na tomto, že to nejenom, že to připomíná teda tu drůbež, ale téměř totožný znak má tuším Skanska nebo někdo. Scania. Scania.
Takže v tomhle případě, pokud by se to použilo, tak by se jsme mohli pak platit za zneužití značky jako stát velmi, velmi vysoké pokuty. Takže člověka pak napadá, jestli podobné věci nevypuknou kvůli něčemu podobnému. Přesně je to tak. Tak mám tady další dotaz, teď se na něj podíváme. Dobrý večer, pánové. Pane kapele, je těžké klát otázky pro vás, proto vám oběma jen poděkuji za opět výborný pořad a přeji hodně úspěchu v každé činnosti ve prospěch našich občanů, naší krásné zemi. Zdravím celé Svobodné rádio a naše posluchače Alena Severní Moranova. Paní Aleno, ale ty otázky nekladete mě, ale našemu hostovi. Takže pan Bašta by vám odpověděl na cokoliv. Tady mám telefon, tak ho vemu. Dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, tady je Jana. Já vás zdravím, paní Jano. No, já vás taky, pane kapele, vašeho hosta, všechny posluchače. A mám takovou otázku, spíš na odlehčení. V jednom pořadu s panem Konštekem jsem se dozvěděla informace, snad se na to vzpomenete, že občan může mít doma na hotovosti 400 tisíc. A pokud má více a přijde-li na to policie, takže se vlastně dopustil trestného činu. Ano, a pamatuju. Teď já v této souvislosti, teď je taková kauza s panem Paroubkem, který byl ve vysoké funkci politické, byl i tvůrce zákonů. A tenhle ten pán měl doma v trezoru 5 milionů. Jo, takže tímhletím 3 nebo 5, to už je jedno možná, že to byly jenom 3 miliony. No, já to tak jako až tak neřeším, ale je to víc jak 400 tisíc a on si s tím vůbec nedělá problém. On kandiduje tamhle někde za Ostravsko do senátních voleb, no ten člověk má z ostudy kabát a je vidět, že vůbec si ze zákonu nic nedělá, tak jenom to jsem jako tak chtěla říct. Ale nebaž to, zajímá by mě váš názor na tohleto. No, není první, kdo měl s podobnými záležitostmi problém, takže jako tam je ještě na tom prostě pikantní to, jakým způsobem to vyšlo najevo, takže já si myslím, že prostě jsou věci, o kterých asi vůbec nemá cenu mluvit. Já jsem teda přesvědčen, rozvinu to trošku, já jsem přesvědčen, že pan Paroubek zvolen v Senátu nebude a víte, on je pan Paroubek je trochu rozporuplná osobnost. On jako šéf ČSSD tak byl velmi úspěšný. On neprohrál žádné volby. Navíc se zachoval jako chlap, když tehdy nesestavil vládu, protože to bylo 50-50, tak on, i když ty volby o prsa vyhrál, tak on se vzdal místa předsedy ČSSD, protože nesestavil vládu. Ne, to bylo v dalších volbách, kdy odstoupil. V dalších volbách potom. Ano. Jo. A na druhou stranu dělal věci, které se mi taky nelíbily. Tak proto říkám, ale byl to každopádně, to byl vůdce. Byl to člověk, který dokázal tu stranu vést. V současné době i minulý, i současný předseda toto charisma nemají. Co vy na to říkáte? No, je to bohužel tak a podle toho také vypadá sociální demokracie a její vyhlídky. Já jsem přesvědčen o tom, že oni teď to voliči dají sociální demokracii v komunálních a senátních volbách sakra najevo. Protože oni teďka, myslím, mám dojem, a teď je, prosím, opravte, pokud bych se mýlil, ale mám dojem, že klub sociální demokracie v Senátu je nejsilnějším klubem Senátu. Ano. A také v těch volbách se bude rozhodovat vlastně
o největším mezi všemi ostatními politickými stranami, tak se tam bude rozhodovat o největším počtu nových senátorů nebo senátorů do nového volebního období. Takže pokud by neuspěli, tak by ten klub byl silně oslaben. Silně oslaben. Jedná se o 27 volebních okrsků senátních. Takže se a já mám pocit, že sociální demokracie, já teď si to nepamatuju přesně, ale určitě je to přes 10 současných, který končí mandát. Ano, já jsem se právě 12 zajímal. 12 nebo 13. Nevím. Já jsem se taky zajímal, jestli náhodou nekončí senátorovi Dienstbierovi, který mě velice vadí a bohužel ten ještě dva roky tam bude strašit, abych tak řekl. Protože ten člověk se zpronevěřil všemu, co sociální demokracie po 100 let budovala nebo co hlásala. Bohužel. Takže uvidíme. Já jenom prdlička, co říkáte tomu, že jediné hnutí, jediná strana, která obsadila v senátních volbách všech 27 okrsků volebních, je SPD Tomia Okamury. No, že ani ANO neobsadilo, no, ani ODSK, nikdo jenom SPD obsadilo. No je to, jako já, když jsem si s některými lidmi o té situaci tam povídal, tak je to politická strana, která jde nahoru, ano. Která se jako etabluje, no prostě jako politické strany hold jsou tak trošku jako živé organismy. Vznikají, rostou, padají, pak se někdy znovu vzpamatují a podobně. No. Tak momentálně prostě je zcela evidentně SPD na vzestupu, což mimo jiné dokazuje i to, že obsadili Všechny volební okrsky. Ale ono, pane Bašto, na každé politické straně, a bylo to vidět i u sociální demokracie, protože Miloš Zeman tu stranu přebíral, když měl snad 3,5 nebo 4% sociální demokracie, nebo 6, já nevím, málo. A Miloš Zeman, když byl zvolen předsedou, tak řekl, tehdy se to zdálo jako velice nabubřelé prohlášení, že si dal za cíl dovést sociální demokracii do Strakovky hlavními dveřmi. Teď jsem jako u toho asistoval. Já vím, že jste tam byl, proto to mluvím. Ano, ale už je to přes 20 let. Ale bylo to tak. A v podstatě teď dělají pravý opak. Miloš Zeman tvrdil, že jsou stranou pro spodních 10 milionů. Současné vedení vypadá, že je pro horník 100 tisíc. Ale já jsem se chtěl ptat něco jiného. Vy jste musel, pane Bašto, protože jste byl ve vedení, zažít i to, že když šla ČSSD strmě nahoru, takže se tam začali vecpávat různí lobbysté, různí takový piškuntálkové, kteří se chtěli dostat ke státním penězům právě přes vzestupující stranu. Totéž se teď děje s SPD. Jak se s tím vyspořádávala sociální demokracie, když zjistila, že tam někdo jde jenom se zjištných důvodů? No tak ono je to jako v každé partii, je to složité, ale existují některé způsoby, jak zabránit aspoň těm věcem, které jsou jasné na první pohled. Já, jestli si dobře pamatuju, tak existovala taková vnitřní pravidla, že proto, aby člověk mohl kandidovat, tak musel být nějakou dobu členem té sociální demokracie. Že jo? A tato pravidla platí i v jiných politických stranách. To jenom strany a hnutí, které jdou raketově nahoru, tak se toho příliš bát nemusí. A pak je tam ještě jako jedna poučka, která říká, že nejhorší situace pro každou politickou
že jsou dvě nejhorší situace pro každou politickou stranu. Ta první je, když nepředpokládaně a drtivě prohraje volby, a druhá, když nepředpokládaně a drtivě vyhraje volby. Obojí vede ke krizi uvnitř té politické strany. Je to pravda a historie nám to ukázala v podstatě. Tak jinak, U všech. Jako každý, kdo by psal dějiny tak českých politických stran, tak na tohle musí narazit. Jenom taková malá připomínka u SPD, aby se tomu zabránilo, tak tam mají podmínku rok čekání, jako jsou to čekatelé, kteří musí prokázat za ten rok, že jsou skutečně hodní toho, aby byli vzatí jako řádní členové. A právě tam se odděluje zrno od plev. No, tak jako nechci být jedovatý, ale kandidátská lhůta byla u komunistů, jestli se nepletu, taky před listopadem. Některé metody jsou osvědčené a fungují. Přesně tak. Já nevím, víte, jak se díváte na to, že dneska se všechno, co bylo před listopadem, tak se šmahem odsuzuje, nadává. Já tvrdím, že jsme vylili ve spoustě záležitostí s vaničkou i dítě, protože ne všechno před listopadem bylo špatné a ne všechno, co je po listopadu, je dobré. No, jako o tom se začínáme přesvědčovat stále více, a konec konců i ty dotazy a věci, o kterých jsme se bavili dnes, tak ukazují, že prostě ten etos, který byl v té společnosti a v politice a v tom všem, když jsme se snažili napravit to, co se nám před tím listopadem nelíbilo, jak už je dávno vyčerpán, a náhle se ukazuje, že v lečems, jako třeba v těch sociálních otázkách a v dalších záležitostech, jako se nemůžeme divit, že lidé se pak obracejí zpátky a říkají, a jak to, že třeba tenkrát byly byty a dneska nejsou. A dostupné a dneska jsou nedostupné pro mladé. Ano, je to pravda. Ty byty jsou příšerně předražené a v podstatě každý mladý, který chce založit rodinu a chce bydlet sám, tak má před sebou celoživotní břímě s damoklovým mečem o ztráty zaměstnání. Ano. To tehdy nebylo. Tehdy jsme měli jistotu, že budeme muset být zaměstnání. Povinnost, ano. Další dotaz, ještě jeden od Michala z Brna. Co nejvíc podle vás, pane Bašto, trápí současnou Ruskou federaci? Jestli byste mohl pohovořit a máte nějaké informace? No, tak ono je to asi velmi těžké to takhle vyzdvihnout, ale pár věcí je tam naprosto jasných, protože si to začíná uvědomovat i vláda. Za prvé majetková nerovnost, která je tam oligarchové. Ještě vyšší, horší než u nás, ano. Případně v té Evropě. Samozřejmě, že mají ten tradiční problém s korupcí, protože to jako vždycky k tomu Rusku historicky už od těch carů a jejich výroků, které o tom mluví, patřilo. Potom, no a momentálně samozřejmě jsou pro ně velkým problémem přeci jenom ty sankce a ten pocit toho života v obklíčené pevnosti. Byť je to taky tradiční záležitost. Taky jsem na to. Já jenom doplním otázku. Vy jste tam byl dlouho poměrně. Jaký, pane Bašto, byste zhodnotil rozdíl mezi myšlením lidí v České republice a v Ruské federaci? No tak určitý rozdíl tam je.
Rozdíl tam je. Je samozřejmě v tom, že jako my se od těch Rusů přeci jenom jako dost lišíme tím způsobem uvažování. Na jedné straně se držíme víc při zemi, na druhé straně zase jsme daleko skeptičtější, nedokážeme se pro věci tak snadno a rychle nadchnout, ale já si při téhle příležitosti, při tom popisu té ruské povahy vzpomínám, jak jsem jednou takhle jako velvyslanec seděl při návštěvě ruského premiéra, tenkrát Michaila Kasjanova, u českého premiéra, což byl tenkrát Miloš Zeman. Oni po obědě tak seděli v salonku a vyprávěli si anekdoty. Právě anekdoty toho typu, které měly trochu charakterizovat tu svoji zemi a ten svůj národ, ty své lidi. A Michail Kasjanov vyprávěl takový vtip, který je také o tom, jak ty Rusové, ono to částečně je pravda, částečně by se tak chtěli vidět, tak to byl vtip toho typu, jak donutíte příslušníky tří národů, Američana, Francouze a Rusa, aby skočili z mostu do řeky. No tak Američanovi řeknete, že zkrachovala jeho banka i jeho penzijní fond. Francouzovi řeknete, že ho podvádí jeho milenka s jeho manželkou. A Rusovi řeknete, že z mostu do řeky se skákat nesmí. A něco na tom, jako když se podíváte, jakým způsobem vnímají třeba dopravní předpisy, tak jako musím uznat, že něco na tom je. Ano, to se traduje, že tam je džungle na silnici, já jsem viděl nějaká... A to tam není jenom džungle, tam prostě jako... Já jsem zažil situaci, kdy bylo Borodinu při nějakých oslavách 120 tisíc lidí, kteří se pak naraz vraceli do Moskvy. Ta silnice tam a zpátky dohromady měla 8 pruhů, samozřejmě 4 pruhy z Moskvy, 4 pruhy do Moskvy. Nakonec to bylo tak, že jelo 8 pruhů do Moskvy a ty, co jeli z Moskvy, tak jeli příkopem. Ano. Tady se ptá ještě, dodává posluchač, to je jiný posluchač Petr, který píše, dobrý den, když jste hovořili o tom, jaký je rozdíl, jaký nejlepší zážitek pan Bašta jako velvyslanec v Rusku zažil a na který do smrti nezapomene, posluchač Petr z Prahy. No, to by bylo asi jako ono, takováhle maxima, prostě člověk nemůže říkat. Já bych to musel rozdělit na to, co jsem zažil třeba s ruskou přírodou, že jo, protože prostě jsou některé zážitky toho typu, na který nezapomenute do smrti, jako třeba na Bajkale nebo na Kamčatce a podobně. Některé zážitky, které jsou s lidmi a tohle. Jako já to mám komplikované, protože jsem poznal Rusko daleko líp než většina Rusů. Že jo? Já jsem navštívil skoro 60 regionů z těch 89, takže když někomu mám vysvětlovat, kde všude jsem byl, tak jsem říkal, no nejdál na západě jsem byl v Kaliningradu, nejdál na východě v Petropavlovsku Kamčatským, na severu, tam je to složitý, takže v Murmansku, v Archangelsku,
já nevím, v Udačným za polárním kruhem v Jakutii, dole na jihu, na Kavkaze, na hranicích s Kazachstánem a na jižní Sibiři a na tomhle. A jako asi ty nejhezčí, ale jako krásné zážitky jsem tam třeba měl s místními archeology nebo při návštěvách některých klášterů, protože to prostě na člověka jako opravdu zapůsobí. Takže, vážení posluchači, náš čas vypovídání si s panem Jaroslavem Baštou skončil. Pane Bašto, já vám děkuju. Jako ostatně vždycky to bylo pěkné povídání. Děkuji vám i za váš čas, za čas vaší paní a za to, že jste k nám přijeli a přeju vám, aby se vám ve vaší práci, protože vím, že hodně publikujete, my to dost čteme, tak aby se vám dařilo a doufám, že tady nejste dneska naposledy. Děkuju taky a samozřejmě rád zase přijedu. Tak vážení posluchači, a my teď tady si pustíme na závěr písničku. Já vám přeji, aby se vám naše další pořady dneska líbily a potom dobrou, krásnou a klidnou noc. A zítra se vám přihlásím a to budeme hovořit o školství. Takže já se s váma taky loučím a přeji dobrou noc.